Úryvek z knihy Krištofovi Vánoce Napsal Jaroslav Kalousek Krištůfek nám vyrostl. Už je z něj Krištof. Ale je ve věku, kdy jste dnes chlapcem a na mladíkem. A také o tom je tento příběh. Tma přišla rychleji, než Krištof čekal. A tak sleknutím rychle obrátil Sánky k domovu. Ještě abych přišel pozdě, říkal si v duchu. To by teď před Vánocemi vůbec nebylo moudré. A jen to dořekl, ozvalo se za ním. Vánoce letos nebudou. Chlapec se s uleknutím otočil a co nevidí. Za ním, na hromadě sněhu, seděl chlapík a téměř vyčítavě se díval na Krištofa. Proč by nebyli? Osměl se Krištof a v jeho hlase znělo zklamání. Inu, lidé se k tomu dopracovali. Tak dlouho ničili kouzlo Vánoc, až se těch svátků zmocnilo zlo. Tak to tedy není žádný vtip, pomalu řekl chlapec. A v tom si všiml smutku v očích toho muže. Vlastně teprve teď si jej začal prohlížet důkladně. Chlapík nebyl ani starý, ani mladý. Obličej mu zdobily velké laskavé oči a plnovous. A když se tak na něj díval, Někde hluboko v hrudi se mu začalo rozlévat příjemné teploučko. Pomalu se mu začaly klížit oči a on usínal. Poslední, co vnímal, byl laskavý hlas, který už někde zdáli k němu volal. Když zjistíš, co je zlo, Vánoce se vrátí. Ze spánku jej probudilo až funění jeho psa, který jej radostně obskakoval. Rozhlédl se a nevěřil vlastním očím, Seděl na sánkách před jejich domkem. Nějak si to nemohl srovnat v hlavě. Před chvílí byl ještě pod kopcem a teď tady. Aha, že by ten chlapík uměl čarovat? Zasmál se tomu, ale nějaké pochybnosti v něm zůstaly. Vešel do dveří a těšil se nejen na maminku, ale i na její večeři. Už jsem doma, zavolal. Maminka měla také radost a povídá, umít ruce a ke stolu. Ale když si Krištof sedl a rozhlédl se, uvědomil si, že nikdy nevidí vánoční výzdobu. Maminko, kam si dala adventní věnec a to ostatní? Zeptal se nejistým hlasem. O čem to mluvíš? Zeptala se s obavami v hlase maminka. No přeci o Vánocích. Co jsou to ty Vánoce? To mají z nějaké knížky? Chlapec už začal polikat slzy. No přeci stromeček. Ježíšek a tak? Ty se zvenku nastydl, řekla maminka a sáhla Krištofovi na čelo. Honem si vypij čaj a rychle nakutě, kutě, ať se z toho vyležíš. Moc se mu nechtělo, ale mamince raději neodporoval a po krátkém pobytu v koupelně si ve svém pokojíku zalezl po deku a rychle usnul. Ale jen co zavřel oči, uslyšel nádhernou hudbu a z husté, třpytící se mlhy se k němu blížila postava. Krištof nikdy neviděl tak krásnou bytost. Její oči hladily a úsměv otevíral srdce. Jsem Gabriela, chlapče, a přišla jsem ti pomáhat, tedy jestli chceš. Jsi hodná, ale nevím v čem, úkoly už mám napsané. Chtěl jsi přeci Vánoce, ne? To ano, chtěl. No, tak s tím ti mohu pomoci. Ale ani maminka neví, že něco takového je odpověděl Hoch. To proto, že zlo zatemnilo lidem paměť. Nejen, že neví, co jsou Vánoce a ani proč by se měli slavit. Tak proč to zlo neporazíš a nedáš všechno do pořádku? To můžete jen vy lidé. My bytosti světla můžeme jen pomáhat. Já ale nevím vůbec, ale vůbec jak na to. Nebuď netrpělivý, všechno ti řeknu ale až se probudíš, nikomu ani slovo. Krištof přikývnul a už jen poslouchal. Musíš naštívit sedm království po sedm nocí. Vládnou tam laskavé, ale přísné bytosti. U prvních tří vládců musíš úspěšně vykonat jimi zadané zkoušky. Zkoušku víry, zkoušku moudrosti a zkoušku lásky. Čistota ti dá sílu a teprve poslední tři králové ti mohou dát návod, jak Vánoce odčarovat. Jen to Gabriela dořekla, rozplynula se ve stříbrně bílém oparu. Ale to už Krištof spal. Když se ráno probudil, vrtil hlavou a říkal si, jestli to byl sen, nebo opravdu půjdou Vánoce ještě zachránit. Ale dodržel slib a nikomu neřekl ani slovo. Den se mu zdál nekonečný, a on se nemohl dočkat večera. I tatínek se divil, že ho tentokrát nemusí pobízet do Hajan. S láskou pro cesty k sobě, načetla Iva Kukačková.